Plácni. Plácni. Dobře. Nos. Nos. Dobře. Nos. Dobře. Plácni. Dobře. Pac. Druhou. Dobře. Nos. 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 Dobře. Právě teď. Dejde se. Do očí, ale dívejte se mi mezi nohy. Protože tam je číslo na místě. Ten právě teď v mixéru, ne v mixéru, ale po dobu mixéru je na recepci a bere všechno. Výborně. Co se stalo to, že bychom to vyhlásili? Pac. Padla linka, normálně Druhou. schořela. Pac. Druhou. Dobře. Takže můžete volat na číslo 225 994 511. To Plácni. je číslo na recepci, tam mu zavolejte, tam jestli se Výborně. protože minulý Nos. vlastně týden jsem to dělal já. A taky Výborně, to je šikovný.